Ježíš, v pekle není žádný host, co tady děláte? Co? Máš píš nahoře a hnaný je sem. Já už mám tržbu, co hodí za celé večer. Já? No kurňa, takové lébe jste rád, že jsem si nešel se mnou do pekla. Já teď vykryl sám. Asi ne, to mě zabilo. Nezabilo, co tě když jsi trénovaný. Ještě jedno nám ukáž, přispějete krásné mořské paně, jo? Pác, stanu ranu. Já drahož, dávej majzla. Oi, pekri.